Dneska se podíváme na něco trošku jiného. Konkrétně půjde o sběratelskou karetní hru, která mě provází skoro celý můj dosavadní život Magic the Gathering. Já chápu, že jste si tu za posledních pár let zvykli, že tu jsou jenom videa o filmech, ale dřív byl tenhle kanál prostě jenom náhodný nerdí bordel. A mě to tak trochu chybí. Pokud chcete něco o filmech, můžete si dojít přečíst nějaký článek na Kinobox, partner kanálu odkaz z popisku. Každopádně bych tu chtěl probrat moji historii s touhle hrou, co mě k ní nedávno přivedlo ve velkým zpátky, ale i pravidla tak dále pro úplný začátečník. Je to takový story time, mixlí s názorem na všechny možné karetní hry a tu na dalších věcí v jednom, takže je to dlouhý. No a začněme od začátku. Pro úplně neznalé, vy ostatní přeskočte na další sekce, OK? Co je to Magic the Gathering, často nazývaný zkrátkou MTG nebo prostě Magicy? Zběratelská karetní hra, kde si každý dá dohromady vlastní balíček, se kterým hraje a vyhrajete tak, že vašemu soupeři uberete všechny životy, kterých má obvykle na začátku 20. To pravděpodobně uděláte s pomocí kreatur, kterými můžete na oponenta útočit. V tom vám ale budou samozřejmě bránit jeho kreatury, které mohou blokovat vaše útočníky podle toho, jak váš soupeř určí. Oba si k tomu všemu můžete pomáhat s pomocí různých kouzel, artefaktů, enchantmentů, supermocnými hrdiny jménem 3 no prostě tunou sraček, který bych tu mohl vysvětlovat třeba 10 hodin, ale reálně je nepotřebujete, abyste chápali tohle video, OK? Co vědět potřebujete je, že tyhle potvory, kouzla a další sračky se dostanou do hry díky takzvaným lendům. Těch je pět různých barev a jak hádám, vidíte podle symbolů na kartičkách. To, co chcete hrát, obvykle potřebuje aspoň jednu nějakou konkrétní barvu. Každý kolo můžete vyložit jenom jeden lent a pak za něj vykládáte karty z ruky, abyste se nezačali ztrácet v tom, který už jste použili na tohle vykládání, tak ho prostě takhle otočíte o 90 stupňů. Tomu se říká tapnutí a dělá se to i když s nějakou kreaturou utočíte. Tapnutí prostě znamená, tahle karta má kurva momentálně práci. Jednoduchý. Poslední věc je, že na začátku hry si prostě vezmete do ruky karet a pak si na začátku každého kola líznete jednu další. To je bylo víceméně všechno k pravidlu. Je to celkem jednoduchý a samozřejmě, že se to stává neuvěřitelně komplexním s tím, jak každá karta má víc a víc schopností a dalších věcí. Existuje spoustu podobných her, ale tahle je moje. Bez nic neznamenám a ona bez mě taky. Počkat, i... počka, to sem nepatří. Faktem ale je, že Magic the Gathering je první ze všech sběratelských karetních her a od té doby vzniklo samozřejmě mnoho dalších. A to jak fyzických, jako Pokémon, Yujo a tak dál, tak virtuálních, jako Hearthstone nebo Gwent. Moje seznámení s MTG přišlo z poměrně znenadání, když mi táta přivezl z nějaký obchodní cesty do Německa několik balíčků podivných karet. Dohromady mi tehdy vlastně bylo úplně k ničemu, protože nikdo v rodině neuměl anglicky, ale obrázky mi připadaly cool a nakonec jsme jako rodina s pomocí slovníku a nějaké základní logiky dali dohromady pravidla a začali hrát. Nebylo to úplně, úplně správně, nebo spíš moc jsme nechápali schopnosti jednotlivých kreatur a pár dalších maličkostí, ale v zásadě jsme začali hrát Magicy. Jenomže brzy poté začalo celé to šílenství kolem Pokémonů, který byly pochopitelně výrazně populárnější u dětí mého momentálního věku, čili asi 9 let. Začal jsem tedy sbírat a hrát ty. Dokonce jsem chodil do různých obchodů, jako Ogří Doupě nebo Outpost, který už dneska neexistují. Vlastně Ogří Doupě se jenom přestěhovalo a začalo se soustředit na figurkové hry jako Warhammer, ale to je jedno. Tehdy jsem prostě každý den po škole razil do herny, kde jsem hrál Pokémony, dokud jsem nemusel zase jít domů. Jenomže v těchto hernách se samozřejmě nehrál jen pokémoni, ale taky Warhammer a už zmíněný Magicky a spousta dalších věcí. Většina lidí ze školy se mnou občas hrála tyhle z ty hry a po chvíli byla z Pokémonu tak nějak znuděná a upřímně, já tak nějak taky. Chápu, že se ta hra určitě za ty roky dost posunula, ale tehdy jsem měl dojem, že se dá najít něco lepšího a že bylo z čeho vybírat. Všechny možné společnosti si v té době totiž uvědomili, jaký jsou tyhle hry zlatý důl. Vyšla hra ze světa pána prstenů, Star Wars, jakási česká firma dokonce vytvořila něco jménem Wastelands a to mělo samozřejmě tu výhodu, že to bylo v češtině, což všichni rovnou chápali a nepotřebovali jsme slovníky. No, škoda, vůbec se to nechytlo. Pořád mám jeden balík mimochodem. A viděl jsem nějakou stránku, podle který to vypadá, že to pořád aspoň trochu hraje. Já samozřejmě se sem taky trochu víc dostalo i Yu-Gi-Oh. Vyzkoušel jsem vlastně všechny tyhle z ty hry a každá z nich rozhodně měla něco do sebe. Nakonec jsem ale díky největší hráčské základně a upřímně podle mého názoru i nejlepšímu gameplay skončil samozřejmě u Magic the Gathering. A u toho jsem pak zůstal až do konce základky. A bylo to sakra divoký. A já vím, že v poslední době často mluvím o tom, jak byl svět bez internetu jiný, ale v málo čem je to vidět víc než v Magicu. Tehdy jste si nikdy nemohli vygooglit cenu konkrétní karty, nebo třeba jaký balíček máte hrát. Všichni skládali totálně divoký kraviny z toho, co měli k dispozici, nic pořádně nefungovalo, byla to hrozná sranda. A kromě toho to bylo samozřejmě přeprodávání karet lidem, který nikdy Nikdy nebyli v nějakým obchodě s Magicama a vůbec netušej, kolik co stojí. To byl doslova důl na peníze. Jednou mě nějaký 16-letý kluci na táboře prodali totálně odpadní karty asi za 6 stovek, ale hej, vrátil jsem si to zpátky, protože jsme pak s kámošem našli trafiku, kde měli nějaký starý boostry a ty jsme neotevřený prodali za víc než 2000, protože jsme namluvili nějakým lidem, že jsou z první edice, která byla už tehdy vzácná. Byla to prostě šílená a svým způsobem skvělá doba. Je Jenže, jak se to stává, všichni jsme hráli čím dál míň a já osobně jsem někdy v devíce prostě prodal všechny karty, abych si koupil PSPčko. Dohromady hádám špatný i dobrý obchod, protože s PSPčkem jsem si určitě užil mnohem víc srandy, než bych měl z Magiku, ale na druhou stranu, kdybych ty karty pořád schránil doma, tak bych je nejspíš mohl prodat tak za 100 000 místo pětí momentálně, ale hej, Charizarda z první edice Pokémonu jsem taky ztratil přistěhování, takže možná lepší mít vzpomínky na PSP než úplný hovno, že jo? Jenže... Pak mi existenci zběratelských karetních her připomněl Hearthstone. Díky Blizzardům za to, že tuhle hru vydali, protože bez ní bych se možná po dotě na YouTube úplně vykašlal. Jo a vlastně jsem díky tomu taky měl poměrně dlouho co dělat na streamech. A Hearthstone mě prostě vtáhnul, protože jsem nemusel nikam chodit a mohl prostě jenom sedět doma a hrát. Na druhou stranu člověk do toho musel prostě lít peníze bez jakýkoliv naděje na to, že by se mu někdy mohli vrátit. A navíc Hearthstone narazil na problémy, kterým dřív nebo později čelí každá TCG, neboli sběratelská kretní hra. Dalo by se to schrnout jako postupně silnější karty, vytvoří OP balíky, který hrajou všichni a je to nuda. Navíc mi tu vždycky chyběla možnost interagovat s oponentem v jeho kole. V Magicích totiž můžete hrát kouzla typu instant kdykoliv. Třeba v reakci na něco, co zahrál váš protihráč a právě proto je ta hra tak neuvěřitelně super, když sedíte s lidma u jednoho stolu. Prostě týpeček řekne, vykládám tady super OP bla bla, bla a vy jenom ne, zmrdečku. Absolutně super. Bohužel se tenhle zážitek nedá moc přenést do online světa, kde díky tomu musíte mít milion timerů, co běží po doležení každý karty, aby váš soupeř nějak mohl reagovat. Lh. Pasivnější design Hearthstoneu podle mě u videohry dává mnohem větší smysl a online magicy na počítači fakt nemám rád. Ale stejně mě ten Hearthstone prostě tímhle tak trošku sral. Nakonec to ale byla spíš jednotvárnost balíku a celkový přístup Blizzardu k... No doslova všemu, co mě od Hearthstone odehnalo. Pak jsem byl nějakou dobu takový smutný, živořící, bezkartovec. Ale zhruba ve 25 jsem zjistil, že mám v okolí hromadu dalších lidí, který magiky hráli, což dává smysl, protože když si vzpomenu na své dětství, tak je hrál fakt každej. A tak trochu by chtěli znovu začít, ale prostě nevědí, jestli by s nimi někdo hrál, jaký postavit balík, co se hraje, vlastně pořádně už ani jak se to hraje a tak dále tak podobně. Tehdy jsme to vyřešili poměrně nešťastně tím, že jsme si prostě koupili nějaký dueldeky nebo jak se to jmenovalo a začali hrát. Problém prakticky všech sad balíků pro začátečníky, duel decků, starter a tak podobně, je, že stojí za hovno. Ona totiž samotná firma Wizard of the Coast stojí tak trošku za hovno, vydávají těch karet moc málo, takže jsou potom zbytečně drahý, když se přeprodávají a tak dál, ale to nechme prozatím stranou. Abych to trochu osvětlil, Magic the Gathering má jako každá starší hra několik formátů podle toho, jaké karty můžete používat. Nejklasičtější z nich je samozřejmě Standard. Standard je formát, ve kterém se pořádá nejvíc turnajů a hrají se v něm karty, co vyšly zhruba v posledních dvou a půl až třech letech a podle mě stojí úplně za hovno. Pokud jste někdy hráli v podstatě jakoukoliv sběratelskou karetní hru delší dobu, tak víte, že v každý z nich je takovýhle formát, který je z nějakého záhadného důvodu dost populární a prakticky každý, kdo ho hraje, si neustále stěžuje na to, že všichni hrajou pořád okolo a dva stejné balíčky z internetu. Agro je toxický, kontrol je toxický, všichni hrajou jenom midrange, hráči jsou toxický, Experimentovat s vlastníma kartama je nemožný. Jo, a, e, samozřejmě je to obvykle taky docela drahý, protože vám neustále ubejvají a přibývají karty a jakmile odrotu určitý pilíře nějakého balíčku, tak se najednou nedá vůbec hrát. Jo a navíc musíte pořád dávat pozor na to, co vychází. A na to normální člověk prostě nemá tak úplně čas ani prachy. Jo, fakt prachy, protože dobrý balíček díky úžasné politice bizardů stojí třeba 10 tisíc. A za rok ho teda pravděpodobně můžete vyhodit. A pokud ne, tak za dva roky ho můžete vyhodit. A desítka jednou za dva roky je docela drahá sranda na jednoho balíku pořád dokola. I když nevím, to je možná jenom můj problém, mě prostě strašně rychle omrzí hrát pořád to samý. Standard jsme samozřejmě kdysi hráli všichni, protože no ono těch edic ještě tolik nebylo, takže se v něm dalo hrát skoro všechno a byl to prostě ten normální formát. Teď se hádám vracíme k těm duel deckům. To jsou prostě dva balíčky, který by proti sobě měly být tak nějak vyvážený, ale obvykle tak úplně nejsou. Zároveň by měly být vlastně hratelný, přímo po vydání z krabičky, což moc nejsou, protože je obvykle ten balík totálně nudná sračka, kde hodinu čekáte, než někdo něco vůbec vyloží a prostě vám to nedá ten pocit, že hrajete pořádnou hru, jakou si pamatujete z dětství. Zběratelský karetní hry jsou podle mě tak zábavný právě proto, že musíte přemýšlet, co dělat, jak strategizovat, jak řešit situace, kdy zahrát klíčovou kartu a tak dále, tak podobně. Pokud si koupíte duel decky, tak si technicky můžete zahrát, ale proti tomu, co znáte z dobrých balíků v jaký jakýkoliv hře, to prostě bude slabý odvar, protože je obvykle úplně jasný, co máte každý kolo dělat, pokud máte nějaký základní logický uvažování. Tehdy jsme teda ještě s jedním kámošem začali skládat o něco lepší balíky a samozřejmě jsme to dotáhli až k návštěvě nějakých menších turnajů, ale upřímně bylo to prostě časově i finančně tak náročný, že to ani jednomu z nás vlastně nestálo za to. Navíc díky tomu, že jsme oba udělali lepší balíčky, jsme pak nemohli hrát ani proti lidem, co do toho ze začátku chtěli jít s náma, protože jejich balíky byly najednou totální odpad proti těm našim. No a samozřejmě, že nám se nechtělo hrát absolutně nudný sračko jední balíky, aby to bylo vyrovnaný, jim se zase nechtělo vyhodit bůh ví kolik tisíc za pořádný balík, že jo? No a takhle jsme prostě nehráli pár měsíců, najednou odrotovali karty a najednou nikdo neměl balík na standard a tak jsme hrát přestali. Možná jsme měli vyzkoušet jiný formát jako Modern, kde zůstávají karty výrazně díl vlastně pořád, nebo dokonce legaci, kde jsou vlastně karty od prvních edic, ale upřímně, podle mě ani jedno z toho není úplně ta správná cesta pro takového toho víkendového hráče, který se nechce o nic moc zajímat, ale má potřebu si jednou za čas hezky zahrát. Legacy je totiž formát, kde jsou povolený prakticky všechny karty a tím pádem balíčky stojí desítky tisíc, pokud si třeba chcete teda zahrát aspoň tak nějak dobře s náhodným člověkem v herně, ok? A Modern? No, sice tam nejsou povolený všechny karty a nerotuje, ale stejně za jeden balíček člověk zaplatí klidně kolem 20 tisíc. A navíc Wizards of the Coast vydávají nějaký speciální sety a banují karty, aby schválně změnili metu tohle z toho formátu a tím pádem si člověk stejně nemůže být jistý, že jeho hromádka kartonu za 20 tisíc mu nezačne bejt k hovnu. Navíc i ten nejzábavnější balík se člověku jako jsem já dost rychle ohraje a v tom je hádám ten největší problém. Díky tomu, že v Magicu můžete mít každou kartu v balíku až čtyřikrát, tam logicky většinu karet čtyřikrát máte, Protože díky tomu je váš balík konzistentnější. Bohužel to taky vede k tomu, že hry jsou si hodně podobné. Upřímně, Modern je dost OK formát a chápu, že se k němu propracuje hodně lidí, který nudí neustále se měnící standard, ale podle toho, že jsem zase od pár youtuberů už slyšel, že jim tenhle formát po pár letech začíná připadat zvětralý, tak se mi úplně nechce zainvestovat cca 20 tisíc a po nějaký době dalších 20, protože mě ten balík začne nudit, abych přišel na to, že ten formát je kurva zatuchlej. Naštěstí se mezi mými kamarády našel jeden hrdina, který na Magicy nezanevřel a dal hledal něco, co by nás mohlo přivést k tomuhle koníčku zpátky? A tenhle šílený génius uspěl, když mi oznámil, že existuje formát jménem. Commander. Když mi o něm vyprávěl poprvé, tak mě úplně nepřesvědčil, ale nakonec Vizardi vydali čtyři předkonstruované Warhammer balíčky. Já si je všechny koupil, protože mám rád Warhammer a měl jsem rád i Magiky. No a pak jsem se do Komandra absolutně zamiloval. Nechte mě teda, abych se vám pokusil prodat Magic the Gathering a speciálně formát Commander jako takový, který je nejlepší věc, co se týhle hře kdy stala. O můj bože, Commander je taková zábava. Okej. Okay. V komandru nehrajete balíček ze 60 karet, ale rovný stovky. Jenomže, na rozdíl od ostatních formátů, kde si narvete tu samou věc do balíku 4x, musíte u komandra mít každou kartu v balíčku jenom jednou. S výjimkou základních blendů, ale OK, to jsou prostě detaily, nezáleží na tom. Samozřejmě, že za ty roky, co už magiky existují, se najde mnoho karet, které v podstatě existují ve dvou nebo více verzích a mají jenom jiný jméno nebo nějaký drobný odlišnosti. Díky tomu můžete mít překvap... Konzistentní balík i přes tohle omezení. Nicméně to rozhodně neplatí o všech kartách a z toho plyne pro mě asi nejdůležitější věc. Každá jedna hra z. Komandr Balíkem je výrazně odlišná od her předchozích. Já vím minimálně o pěti kartách ze každého jednoho svého balíku, který jsem nikdy nepoložil na stůl, protože mi prostě ještě nepřišli. A to jsem třeba s tím, hle, Urzou hrál už asi 40 her a přesto tenhle ten Urza za 300 stovky mi nikdy nepřišel. Fuck you! Balík se vám díky tomu ohraje za mnohem delší dobu, než v ostatních formátech. Sami se zamyslete nad tím, jak dlouho může trvat, než vám přijdou dvě specifické karty, které jsou cool combo, mají nějakou zajímavou interakci, že jo? Když máte prostě v tom balíčku 100 různých karet. Samozřejmě můžete tam dát nějaký tutory, můžete si hledat specifické karty v některých hrách a tak podobně a tak dál, ale stejně to ani zdaleka není podobný standardu, kde to chodí pořád dokola úplně stejně. Aby se tomuhle bordelu dodalo trochu víc té konzistence, máte k dispozici takzvaného komandéra. Tím může být jakákoliv legendární bytost nebo legendární planeswalker, pokud nevíte, o čem mluvím. Věřte, že je to jedno. Tahle karta prostě leží mimo všechno v takzvaný command zóně a můžete ji hrát kdykoliv. Jenom bacha na to, že s každým zahráním je o dvě many dražší, tak si ji nenechávajte zabít úplně zbytečně. Kolem téhle karty většina lidí postaví celý balík a tím pádem máte jasnou a prakticky každou hru proveditelnou strategii. Zní to jako relativně málo, tak trochu banálních rozdílů, ale ve finále to udělá takovou parádu, až budete mít pocit, že je vám zase 12. V první řadě, Commander nemá tak úplně metu, protože je to formát, který se obvykle hraje pro prdel. Ano, existuje kompetitivní Commander, hrajou se v něm nějaký turné a tak podobně, ale většina lidí co to hrajou. Jsou lidi, kteří se chtějí prostě sejít s kámošem na pivko a u toho zažít trochu nostalgie. Tomu napomáhá i fakt, že se docela běžně hraje ve čtyřech lidech a každý může útočit na kohokoliv jinýho. Díky tomu máte možnost taktizovat s pomocí různého smlouvání, taky máte logickou motivaci nechat toho s nejslabším balíčkem až nakonec, protože ho spíš porazíte a tím pádem tolik nevadí, když jeden člověk má nejlepší balík za 50 tisíc, zatímco vy předkonstruovanou plečku za tisícovku. Další neuvěřitelná výhoda je, že díky tomu, že hrajete každou kartu jenom jednou, není tak hrozný problém vyřadit pár nejdražších karet a dokoupit je postupně. Já začal teď dávat dohromady tenhle omnat landfall balík, který v dobrý verzi stojí no, přes 17, přes 20 tisíc, jenomže on není problém složit si funkční, horší verzi asi za dva a prostě začít hrát. Neříkám, že 2000 nejsou docela dost peněz za 100 papírků, i když teoreticky by se dalo říct, že vyměníte jeden papírek za 100, takže mega profit. No, chci jenom říct, že je to cenovka, kterou člověk na deskovkách vydá docela normálně a ano, tohle je technicky vzato polovina nebo čtvrtina deskové hry, ale tu druhou by měl koupit někdo jiný, že jo? Výhoda tohle skládání balíčků postupně je, že si můžete reálně vyzkoušet, který karty vás nejvíc štvou, který levný karty podle vás třeba zase fungují, co nefunguje vůbec a postupně začít nahrazovat ty nejslabší články. Časem vyjdou třeba nějaký nové karty, nedávno nám vyšla celá edice pána prstenů, že jo? A tak ve finále třeba najdete zase jinou levnější kartu, která se vám do toho balíku bude hodit více a tak dál. Reálně je to fakt super pocit, když si líznete kartu, kterou jste právě koupili a ta vás absolutně zachrání. Navíc, i když ty nejlepší balíky v tomhle formátu můžou stát neuvěřitelný prachy, nebudem si nic nalhávat tak se zároveň najdou fakt silný a zábavný balíky do 2000, úplně normálně. Ano, budou to nejspíš nějaký goblini nebo nějaký jiný kmenový balík, co hraje na synergii mezi hromadou kreatur, ale obvykle tam stejně nadspěte nějaký nekonečný kombo nebo jinou sviňárnu, která bude nečekaně silná a dokážete díky ní vyhrát aspoň pár her i proti kartám za desítky tisíc. Vlastně pokud s podobným balíkem budete hrát jeden na jednoho, budete dost možná vyhrávat, protože tyhle strategie jsou obvykle o něco rychlejší. Když už jsme u rychle losti Komandru máte na rozdíl od ostatních formátů 40 životů místo tradičních 20. Díky tomu jsou hry delší, člověk dostane šanci reálně udělat, co chce, a agro nemá moc šanci, a já nikdy neměl rád agro mrdat všechny agro hrát. Dobrý. Teda, abychom byli fair, pořád je tu třeba možnost udělat šílený kombo a vyhrát ve druhém kole, ale to se prostě v tom běžném komandru moc nedělá. Jak už jsem říkal, většina lidí, co tenhle formát hraje, ho hraje, protože chce dělat cool, zajímavé věci a ne všechny sra. Na YouTube jsou celý videa o etice komandru, kde jsou věci jako, no, většinou lidí prostě nemá ráda, když někdo hraje ničení lendů a tak dále, tak podobně. Komandr se zkrátka hraje pro zábavu. A navíc, i když takový kombo máte, tak přece jenom není moc jistý, že ho nějak zvládnete ve druhém kole zahrát, jo. Prostě a jednoduše, tenhle formát je ideální pro partu kámošů, co se chtějí sejít, zavzpomínat na dětství a zrelaxovat. Není to ani zdaleka tak kompetitivní, rychlý a jednotvárný jako standard drahý jako Modern nebo Legacy. Karty nerotujou, takže vám vydrží až na věky a zároveň balíčky zlepšujete fakt pomalu, takže to nestojí moc ani udržovat tyhle balíky tak nějak jako up to date. Pokud se v nejnovější edice objeví jedna nebo dvě karty, co se vám hodí do balíku, tak je to prostě malý zázrak. Díky tomu můžete prostě jenom pomaličku budovat další balíky, jednou za čas třeba přikoupit pár dražších karet na zlepšení nějakého, co už máte, a hotovo. Výhoda taky je, že Magicy po těch 30 letech, co už existují, asi jen tak nezmizí. Takže pokud se budete o karty tak nějak starat, pravděpodobně jim zůstane nějaká slušná finanční hodnota, za kterou je budete moct prodat. Vizárdi na komandra moc nesahaj, protože díky té neuvěřitelné diverzitě karet je prakticky nemožný odhalit všechny kombinace a tak se sice občas ukáže nějaký ban, ale šance toho, že by to nějak zasáhlo právě váš balík, nebo zajímalo hráče, se kterýma si budete chtít zahrát mimo nějaký turnaj, je minimální. Jak už jsem tak trochu nakous z tomhle videu a nebudu se tomu věnovat tak úplně, ale vizárdi jsou prostě docela na hovno firma. A tak hádám dává smysl, že formát, o který se starají nejméně, funguje podle mě nejlíp, že? Abych to tak nějak schrnul, proč jsem teď opět absolutně posedlý Magicy? No protože každá jedna hra komandruje jiná než ty předchozí. Jediný balíček mě baví tolik her, jako v žádné jiné hře žádný předchozí balík. Díky tomu, že ta hra je skoro stejně stará jako já, mám pocit, že když si kupuju karty, tak v podstatě investuju. Reálně existuje kanál Magic Investments, kde týpek řeší jenom, který karty jsou podle něj dobrý na zhodnocení v budoucnu, ROI a všechny tyhle ekonomické sračky. Díky tomuhle stáří je v Magicu milion Různých mechanik, který vyšly třeba jenom v jednom setu, ale i tak se kolem nich dá postavit zábavný balík. Zároveň se nedávno otevřely stavidla spolupracím s různými značkami, takže tu máme nedávnou Pán Prstenů sadu, Warhammer, Transformers nebo DD. Vizárdi, ať už jsou jak ti špatný, obvykle pro tyhle karty vymyslí docela zábavný mechaniky. Třeba v D&D je doslova Acerak Archlich, kdo čet Ready Player One má, hádám tušení, o čem mluvím. Ten vás doslova donutí prolíst dungeonem, než ho můžete položit na stůl. Chápu, že starým fandům téhle hry občas nesedí některé nové karty nebo mechaniky, a mě upřímně Lord Magiců vždycky připadal totálně na hovno, takže už se těším na edici Doktora Hu a doufám, že časem uvidíme i Star Wars, protože prostě proto, proč ne, vole? Navíc zažívám každou hru tak obrovský dávky sladoučky nostalgie, jaký mi nic jiného nepřineslo už kurva dlouho. Přidejte k tomu fakt, že jde o koníček, který se provoze venku s reálnými lidmi a můžete díky němu jaký poznat třeba nějaký nový kamarády, což je něco, čeho každý nerd potřebuje v životě víc, přiznejme si to. A máte tu prostě smrtící kombinaci. Pokud jste dřív hráli Magicy a už vás někdy napadlo, že vám to chybí, zkuste dát šanci komandru. Na rozdíl od ostatních formátů, tady najdete předkonstruovaný balíčky, které jsou hotový, můžete si je koupit a začít hrát relativně silný a zábavný balík, následně vyměnit třeba 10 karet a máte vystaráno, máte solidní balík, se kterým když hrajete ve čtyřech, můžete vyhrát i proti silnějším balíkům, nebo aspoň skončíte druhý, protože ostatní vás nechají i protože jste slabý. Já taková odbočka stranou, díky bohu za obchod na Jáda, kam můžete okopírovat decklist a koupit kusovky hromadně. Tahle funkce mi zachránila obrovské množství času, kurva, proč to tu nemá nikdo? I Nej. Mimochodem, taky má YouTube kanál, na který mají nějaký lore video o Magicu, a tak různě další videa o karetních hrách. A příjemný prostředí, můžete si tam mít zahrát a tak dále, a tak podobně. Tohle samozřejmě není placená spolupráce. Asi s Nejadou píšu momentálně o tom, že bych se rád ukázal na jejich YouTube kanálu. Nicméně, žádný peníze jsem od nich nedostal. Díky moc vám všem za sledování. Samozřejmě, můžete dát like nebo dislike, odebírejte tenhle kanál. Napište mi, prosím vás, do komentářů nějaký vaše historky s Magikama a tak dále, a tak podobně. A. E, Jo, to všechno, co chci po vás. Žádný hero hero. Historky o Magiku. Dobrý, to už by bylo všechno. Mějte se a někdy příště.